Takže čus, takže vítám vás u dalšího skupu, tady bude nový let's play z naše série, teda bude, je to z hry, je to z hry Brothers in Arms 3, je to vlastně hra, která vyšla před několika měsíci, nevím přesně kdy teď, kolem července, ano, tak nějak, takže už to bude v nějaký půl roku, tahle hra má pěknou grafiku, jedna z nejlepších grafik, je to nejlepší grafika, tahle hra má nejlepší grafiku ze všech her, jo, má, takže je to zase od vývojářů Gameloft, určitě uznáte Gameloft, protože vytváří hodně her dobrých na Android, tak, takže musíme, takže já jsem udělal první misi, je to, že vlastně tutoriál jenom, takže a my jdeme na druhou, kdy už to není tutoriál. Ale tady musí být tuhle zbraň a to nevadí. Takže chci natáčet z toho teda ten let's play, protože na tuhle tu hru se to hodně hodí, protože se to hodí na tuhle tu hru. Strašně dobrá, jsem ho akorát včera stáhl. No, chvilko se to musí načítat. Jo, už to ne. Se trochu slumil zvuky, jinak mě víc slyšíte. Ne, jenom tu hru, no to můžeme vlastně přeskočit bez tak tam. Oh, shit. Tak já jsem vyrazil, jak vidíte. A to, že mám tu zbraň, což je lepší. A mě se tak blbě s tím ovládá, nevím proč, je asi moc velká senzitivita nebo moc malá. Omlouvám se, ale to ještě musím přenastavit tu senzitivitu, protože ta je hodně, takže dáme control senzitivita, dáme si na 60%, no tak to necháme. Tak dáme resume, jo to už je lepší. Tak, tref se, já nevím, jak se to dělá, aby jsem si sebral druhou zbraň, nevím. Kurňa, proč tam vás vyskočil jeden idiot, to je blbý. Jo, už je mrtvý, dobré. Musíme sem přejít, jinak u... Až mi opravdu překvapuje, že tady do této hry mohli dát ovládání, protože znáte třeba hru Frontline Commando The Day, kterou jsem taky natáčel, že prostě tam nemůžete se pohybovat přitom, jo, ale vidíte, že tady hezky se můžu pohybovat, takže to je hezky, že to tak dali, protože hodně lidí to tak chtělo a povedlo se jim to. Ne, on tam hodí, on sem hodí granát, hoď ho zpátky. Haha. A přijde sem tank, to je náš. A on tam má bazuku, to je idiot, on tam má bazuku. Shit, motherfucker. Ale tož, tref se. Vytěl tam tu druhou pušku, jak se přeměňají pušky, a jo. Ne, to není puška, já chci jinou zbraň. Já chci druhou zbraň. Co? Já nechci tady tu letu, prosím, já chci nějakou jinakší zbraň. Aspoň vidíte, aspoň jste viděli, jak vypadáme. Victory, výhra, kolik natáčím, ani nevím, 4 minuty. Já chci tento let's play dělat jenom 15 minutovky, protože to opravdu stačí. Protože víte proč? A jinak na Mortal Kombat 3 už jsme to dělali, takže paráda, zase blbé reklamy. Já možná vypnu Wi-Fi, ale bez Wi-Fi nevím, jestli to ale bude kráčit bez Wi-Fi, já to zkusím. Ne, já se nechtěl na nastavení, já jsem idiot. Možná, že to bude i bez Wi-Fi. Je to bez Wi-Fi, dobré, pohoda. Proč?
Prostě jak jsem kliknul, že tady nic není. Upgrade, takže musíme si upgradeovat, jo? To si upgradeujem. Potřebuji to někam, jo, takže třeba tohle. Dva. Jedna. Teď. No, doufám, že to už je, jo. Upgradujeme si zásobník. Takže doufám, že bude větší. Stabilitu. Nebo to je něco, no, takhle si zlepšíme. Jo, a teď ještě tady tohle. To je skoro, stojí 200, jo, tak to máme, tak na to máme. Pořád něco zlepšíme, ne? Lipstřily a tak dále. A teď už můžeme být na třetí misi, už nás to pustí. Tak. Tady zase do té hry, co mě jedině štve, že tam dali ty energie. Což vlastně je i v Modern Combat 5, takže... To mě štve, že tady jsem.